Ahoj, jsem Maki a vítám vás dneska se u Robloxu. Sakra, teďka jsem si myslela, že tam nemám žádný zbraně. Akorát jenom se mi to nenačetlo. Máme tady Vendu. Ahoj. Ty potvoro. Co? Já tady uvádím a hned tě musí zabít. Jo. Teďka nám nešlo se na sebe napít, nebo takhle. Respektive mně to nešlo. Já jsem nějaký problémy. A jinak máme tady hru a mám strašně nahlas hru, takže si to snižu. Máme tady hru Všichni proti všem a tuhle mapu asi neznám. Neznáš? To je, má to jedna z novejch, no trošku jakoby, ale je, teď jsem viděl tebe, jak jsi umřel. Jo, fakt jo. A jinak lidi, vlastně kdy vyšlo poslední video z Pimplu, tak od té doby jsem to nehrál, takže jsem absolutní kaput. Neumím to. To je pravda. Ježiši, ne, Maria. Sranda, jak Maki to umí furt. Já furt umírám. To já fakt. Se nikam ani nedostanu, hned chcípnu. Neboj se, Maki, za chvilku budeš první. To právě že ne, fakt jako furt umírám. A pak za chvilku Maki úplně... Ne, jakože fakt umírám furt. Vlastně, že jo. Takže to bude takové bídné, sakra, a fakt já nějaký dement. Chcípni. Do prči, zbyl rychlejší. Až tak? Takže jo. Maki. Ježíš, hele, aspoň jeden kill mi tam nech, jo? Ne. Hele, jo. Ne. Je tady někdo furt střílí. Já jsem chtěl po tobě střílet a nikdo mě se zadu dostal. A jo, asi dáme ten kluk plešatej. Jo. Už je mrtvej. Klidu, už jsem tě pomstila. Dobře. A fakt tohle tu mapu neznám. Nebo fakt jsem jí nehrál. Nevadí. Do. To byla tvoje. Jo. Ahoj. Ten kluk je takový zasekaný, všimli jste si? Chodil jako pomalu. Oni jsou všude. A přitom myš mám dobře na to danou, ale prostě oni jsou všude. Oni jsou všude? A zároveň nikde, chápeš to? Ne. Ne? Nevím, jak to přesně myslíš, že jako, že jsou všude. Pak... Máme tady asi hacker, jo, máme tady hackera. Vidíte to? Koho? Vidíte to? On tam lítá někdo? Lítá tam. A nebo kdo? Takhle chodí, jako kdyby chodil do schodů. Jo, vidím ho, počkej, tak já ho zkusím trefit. A nebo zkus, jenom tam z toho třeba našel tam glitch jenom nějaký takový ten jakože... Že chodil do schodů? Jo. Ne, jakože si myslím, že fakt jakože má to, chápeme se. Hacky. No jasný. A máš je po tobě. Maki. Ale hned jsem umřela. Hned jsem umřela, jo? To je dobře. Mrtvej. To jsem rád, že jsi umřela. On tady má... Jo jasný, tady se to dá obchcat, že ty vlastně stojíš za tou... Nevím, co to je. Něco jako paleta, něco takovýho, řekněme. A když máš vlastně toho drona, tak no. Vlastně ti střílí a ten dron je jakoby nad tím, takže se to dá obchcat a ten dron prostě, a jsem level 33. Už? Já jsem 36, ty mi dostáváš nějak? No jasný. Maki. Co? Proč jsi mě zabila? To jsme si nedomluvili na začátku. Ale vždycky mě taky zabil. Ne, ne. Jsme si s Maki určitě jako na 100% domluvili to na začátku před videem, že už po sobě no, nebudem střílet. Jo jo, proto jsi mě už několikrát zabil. Aha, přesně. Přesně tak. Proto jsi mě už několikrát zabili, jo jo. Yep. Doprčit. Ano. Já jsem rád, že jsem druhej. Jo. Kolikátá je Maki? No, v polovině, tak dobrý. No, vidíš, já jsem prostě hodně špatná. Ale tak Maki se rozehřívá teprve, tak no co? Přesně, Maki se rozehřívá. No a taky mě potom zabije, že jo, její tureta. Píš, ne. Já se už nerozehřívá. Ne? Ne. Ne! Ne. No a já nechápu, jak někdo může mít panáčka plešatýho. Jo, to taky nechápu. Tak já si mě asi pomstil. To strašně vadilo, že jsem prostě plešatá. Tak třeba je toho jeho takový ten... Moderní nový styl, anebo tak vypadá? Moderní nový styl, ok. Ale tak asi každý má prostě jiný styl, že jo? Jo, přesně tak. Vedo, tak co, jak se vedu? Do prčic! Jak si vedeš? Špatně. Ty začínáš mi dohánět, to není moc dobrý. Okay. Když jsem někoho viděla... Jsem pomalá! Umři! Jako fakt se netrefím? Ne.
Dobrý, za mnou nikdo není, tam nikdo je. Maky se netrefí. Mrtvej. Někdo s tulpanem. Ahoj. Víte co, já si dám vezmu jiný pistolky. Sice nevím, jaký budou na této mapě, ale dám si. Cože si chceš vzít jiný, jo? Tak ne, tak tyhle pistolky se nevezmem, necháme si tyhle. Chceš pistolky vzít jiný? Až takhle, jo? Ne. Já se netrefila, chápeš to? Taky to, opovaž se. Maně potom týdnu, co držím tu myš, tak si připadám strašně nemotorná s tou myší. Chápu. Jak kdybych s tím vůbec neuměla. Hele, úplně tě chápu. No, někdy mě zabil ze zhora, že jo? Jo. Počkej, zabijeme toho ze zhora, ne? Toho, co je nahoře. Jo, mám ho, dostal jsem ho. Super. Mě by jen teďko zajímalo, jestli teda se jaký bude spavnout zase nahoře, nebo jako jak, nebo jestli se tam fakt dostal náhodou, prostě... Nevím. Aha, to ti neřeknu. Ale no tak, zase mě někdo dostal ze zadu. A jo, už, a jo, tady si umřel. Teďka jsem chtěla říct, proč tam je to světlo, a ona tam byla tureta. No, stala jsem. Vůbec, Makino, zase tvoje tureta podělaná. Jo, tak jo. Aspoň něco. Aspoň jak? Něco. Aspoň něco. No aspoň něco, prostě aspoň trošku jdu nahoru. No chudinka marketka, prostě to nechceš dopřát, že jo? Ne. Chcípni. Ty seš pode mnou, běž do hajzlu. Makino. Aaaa, zabila mě tvoje tureta. Jak to, že seš pode mnou? O dva kily děláš si ze mě srandu. Prej, co? Mě to nejde. Viď? No nejde mi to. No jasně, hlavně, že seš už pode mnou o dva kily a za chviličku budeš přede mnou. No jasný. Já nechápu hlavně proč, ale jak jí se spavnu, tak normálně vždycky mi zabije nějaká tureta, prostě někoho. Prostě... Protože oni to dávají na ty spawny. No, zmetci. A je to prostě na prd a on je tam nahoře a je mrtvý. To jsi někdo zabil. Jo, chudinko. Jo. Máme mě třeba stejn... mrzí, že vlastně... Aho, to máme mrtvý. Stejně killů. Makino, proč jsi lepší jak já? Proč jsi lepší jak já? Ale že máte o náhodě, v klidu. Jo, jasně, o náhodě. Kdybych tě předehnal já, tak ty říkáš, budeš říkat, že to je nefér, viď? No jasný. No. Vidíte to lidi? Prostě. Ale zabila jsem. Oni dávají totiž ty turety i nahoru. No. Toto, já se spavnu a už instantně jsem mrtvej. Jako děláte si maky, no. Ano. Jež do háje. Zabila jsem toho, co má hacky. Super. Že jo. Do prčice, jak mě může zabít holka, která si hraje na mobilu. A ano. Až tak? Jo, zase tady ten s těma hackama, bože. Jak on se jmenuje? Asgor? Ahoj. Potvora. Co? Jak jsi objevil zase tam na tom samém místě? Nevím, prostě jsem se tam spamula. Do prčic. Člověk chce trošku být nahoře, nemůže. Nechce být trošku nahoře, prej, co? Tahle ta tureta mě tady... Makino, proč jsi první? Jo, fakt, hustý. Běž do řitě. Jak já na to nekoukám, tak absolutně nevím. Běž do řitě. Já kdyby ses otočil, tak jsem se spawnala přímo na tebe. To je fakt lidi špatný. Oh, oni jsou snad všude. No má Makina tu hru už tak začala ovládat, že prostě i já jsem horší, to je fakt špatný. Tohle je fakt špatný lidi. A dokonce mě tady zabíjejí i plešouni. Plešouni? Jinak lidi proti plešounům nic nemáme, jo? Přesně, ale je to celkem, je to vtipný. Plešouni to je jako, že jeden tady ten kluk. Co má postavičku plešouni. Ačkej, ale on je chytrý. Co pak? No, já se prostě spavnu a on mě instantně zabije. Já neudělám ani krok prostě, te, já to nechápu. Tam by, jako, když se spavneš, chudinko. Když se spavneš, tak bys měla mít nějakou tu ochranu, asi pětisekundovou, víš? No jasný. A ono ani to tam jako neplatí, prostě já nevím. Jo. Proto mě to štve. Mhm. A teď jsem se spavnul v zemi. Wow. V zemi. Takže reset, děkuji. Jak se ti to zasa jsem v zemi. Povíst. Reset, halo.
Halo, budeš fungovat? Dobrý, už to funguje. Já nemačkám, mačkám ani špatný kláves někdy. Ahoj. Čic. Naprd. A proč jsem první? No, kouknu se, jo, seš furt první. Tohle to není fér, lidi. Až ti mě zabije nakonec, to. Já jí fláknu. Je, on už je konec. Tyjo, ještě 9 kilo a měla bych normálně stovku. Ty si mě nepřej. Tyjo, Vendo, ty máš jenom 82, jo. Nepřej si mě. Kolik to má minut? Dobrý. Jo. Ok, lidi, jedna hra stačí, takhle jsem to chtěla říct. Jedna stačí hra, co? Furt jsem lepší než Venda. To je špatný. Já si jdu asi... Švihnout. Ne, jdu si pro nějakou věc do dýfli a fláknout já. Ok, mějte se krásně a uvidíme se určitě u dalšího paintballu, protože chci opět Vendu vyhrát. Teda jo, zdolat. Maki mě chce vyhrát. Ne, já chci vyhrát. Jo! Fuj. Já chci vyhrát a Vendu položit na kolena, takže určitě bude další paintball, takže se mějte krásně a čus. To se ti stejně nepovede, čus.